Business Party. Příjemné odpoledne přeje Aleš Vyskočil a tiskový mluvčí pražské energetiky pan Petr Holubec. Dobrý den. Dobrý den. Cena elektřiny dosahuje dvojnásobku toho, co jsme my, spotřebitelé, byli zvyklí v nedávné minulosti platit. Můžeme se bránit proti jejím dalšímu růstu? Existuje něco? Já doporučuji dvě cesty. Jedna z nich je výběr dodavatele. Silný a stabilní partner dodrží své závazky a sliby uzavřené ve smlouvách. S ním projde odběratel rozkolísaným trhem s elektřinou bez nepříjemných překvapení a s jistotou spolehlivé dodávky elektřiny se zachováním dohodnuté ceny. Jaká je ta druhá cesta? Ta vede asi přes hospodárné využívání elektřiny, přes její úspory a správné využití. Tím mám na mysli především volbu vhodného tarifu, například pro svoji domácnost, správně stanovenou velikost hlavního jističe a třeba také rozumné chování. Mohu si elektřinu třeba vyrábět sám? Ano, to je podle našeho názoru ideální stav. Pokud mám nějaké možnosti, například střechu rodinného domu, tak bych se zajímal o instalaci fotovoltaické elektrárny, která bude vyrábět elektřinu pro moji domácnost. A pokud bude vyrábět něco navíc, tak to mohu uložit na horší časy třeba do baterie nebo poslat za úplatu do sítě pro ostatní odběratele. Zní to dobře, ale není to příliš komplikovaný a technicky náročný, aby to normální člověk zvládnul? No dobrá a stabilní společnost všechno převezme na svá bedra a postará se o projekt, o nákup vhodného zařízení, aby vyhovovalo potřebám konkrétního odběrného místa, zajistí instalaci, propojení do sítě a vyřídí všechna povolení a další potřebnou dokumentaci a po dobu provozu bude sluneční elektrárnu třeba i servizovat. Když to bude například rodinný domek, jak to bude pro mě finančně náročné? Pohybujeme se v řádech nižších 100 tisíců korun. Ale pozor, máme v republice projekt Nová zelená úsporám, kde jde vlastně o státní dotace pro výstavbu těchto zdrojů. A tato dotace může dosáhnout až 150 tisíc korun a tím celkové náklady na pořízení fotovoltaické elektrárny zajímavě snížit. I tuhle dotaci my vyřídíme zákazníkovi. Já vám děkuji za rozhovor. V dnešní Business Party jsem povídal za pražskou energetiku pan Petr Holubec, tiskový mluvčí. Já vám děkuji, na shledanou. Já také děkuji a na shledanou.